Tak čo tedy, tady je Michal, vítám vás u 50. dílu mojí nekonečné série a to znamená, že bude save. To znamená, že bude save zase klasicky na ulož to, jak jste zvyklí, čili v popisku videa najdete odkaz na stažení a v dnešním díle by se chtěl jít na průzkum. Pěkná hudba nahraje. No, chtěl by se jít na průzkum, chtěl by se jít jakoby směrem tamhle za vesnici. Směrem jakoby na západ, pokud se nepletu, je to západ, ne, tamhle, zapadá slunce. Tam bych se prostě chtěl jít tím směrem, jinak já jsem poměrně dost za kamerou, mám vlastně, tady jak vidíte, jak jsem dokončil wheat farmu, já jsem řekl, jak to je vyrostlý, no, to bude moc možná sklíze. Já jsem říkal, že první sklízeň budu chtít mít na kameře, abyste věděli, kolik to dá teďka, po tom upgradeu, takže to budu chtít mít na kameře, a jak vidíte, jak jsem to dodělal, tam je to dřevěná stěna holá, tak tam je to jenom schovaný redstone. Tam je jenom schovaný redstone, nemá žádnou jinou podstatu. Když jsem se na trošku hrál se zapojením, malinko jsem tam předělal, takže no však, jestli si stáhnete ten save, tak tam už to budete mít. Tak jo, čili já si připustím F5 zpátky a jinak dneska máme 12. listopadu, 3:45 odpoledne. Dneska vydám díl, když jsem stavil tamhle fontánu teprve, jo. Jenom tak pro informaci. No, a rozhodně se ještě půjdeme teďka vybavit, než mám easy. Mám easy. Půjdeme se vybavit, takže uvidíme, jestli mě bude stačit chleba, no. Chleba jestli mě bude stačit. Rozhodně si vezmu perly. Těch si vezmu poměrně dost, to si klidně vezmu všechno. Takhle. To si klidně vezmu všechny perly. Páč perly budu potřeba fakt hodně. Tak a co ještě? Bude zapadat sluníčko, či asi počkám na noc a možná si ještě udělám nějaký jídlo, protože přece jenom toho chleba potom spotřebu poměrně dost. No, říkám, bude výprava, takže se pohodlně usaďte, vemte si třeba něco k jídlu, k pití dobrýho, pak mě klidně napište, co jste si dali a připravte se to dneska a možná i příští díl bude oddychový. Já bych to udělal nějak ve stylu, jako bylo tenkrát, jsem objevil ty ledy. Takže 13. díl, jak jsme šli tamhle dozadu. Takže prostě jeden díl půjdu tam, druhý díl zpátky, nebo jestli se vrátím za kamerou, to je jedno. To pak uvidím. Tak co už to zapadne? To ještě bude doba. Zatím skočím, mrknu ještě k té wheat farmě. V rychlosti. Co tady máme za úkol? Doufám, že nic důležitýho. No, no. Já přidal jsem si tady ještě dva úkoly, čili tady farmu na slepice. No, tady je farma na slepice a tady je farma na vejce. Čili jsem si tady přidal takový dva úkoly, který bych chtěl ještě splnit. A co taky má to už v tom saveu. Vlastně v tom saveu se spavnete tam na mí. Rozhodně. Kde jsem se vlastně začínal tady ten dílek, tam jsem se to vlastně zálohoval v tu chvíli. Takže už se vyspí kurně, ať už je noc téměř. No jistě, jo, takový divný zvuky jsou. Počkejte, já se rknu na zvuky ještě. No, tady nahlas děsně, počkej, tak já to stiším tady to, co mě nějak myslím takhle. Tohle se měl vyplít, to vím. A to asi necháme všechno už. Hej, spi, kůžarína. No ani nekoukejte, hoši. Teď nějaký čas neuvidíte, tak počkejte. Skočím mrknout ty wheat farmě, zkusím tam prolíst, jak to už bude vyrostlý všechno. Bude toho se rozhodnu. Tak, hop. Možná si těch perel přece jenom nemám málo, tak snad ne. Takže, co tady to? Tu za chvilku bude. Tohle. Tak též, to nad tím. Taky. Já si myslím, že jsem to možná pomalečku mohl sklidit, nebo to necháme ještě chvilku. No když ono tady teďka nebudu, takže to neporoste vůbec. Já hoře, že si to sklidím nebo ne. Přece jenom. No. Tyhle je to pěkná výška. Jsem vejš než na rozhodně, nebo jsem ve stejný úrovni, jsem zhruba ve stejný úrovni jako na rozhodně, že tady na kopci je poměrně velký. Tady to jsem vlastně všechno vystavil sám. Ty jo. Uvažujeme si to sklidit, já to možná ještě nechám a sklidíme to třeba v příště. Tak. A ještě si udělám předtím, než
Co dělám F3 a F2, že já si furt nemůžu zapamatovat souřadnice toho, kde bydlím. Furt si tam nemůžu ty souřadnice zapamatovat, takže... Když si udělal screen, tak snad už to teďka bude dobrý. A říkám, chtěl by se mít několik tamhle takhle tím směrem jakoby dozadu furt jít. Furt prostě rovně, předtím jsme šli. Dáme tudy, tak teďka půjdeme tady tudy. Co to je? Co to je? To je vlna? To fakt, že jo? Proč tady je? Ty jo, když jsem to sem dal, to už taky jaksi nějaká chvilka. Vesničánci, vesničanují. Porodníci, to jsme vlastně bourali v jednom z dílů, teďka přesně nevím, se kterým, ale to je jedno. A to je jedno. Takže se tam skončíme mrknout. Tady je ten Birch Forest, to je vlastně ta farma. A někde, myslím, tady ne, ta farma moje na zombíky. Tady někde, že by to bylo, tady jsme kráčili několik dolů. Tamhle je farma, tamhle je sloup, ještě tam furt nemám postavenou ani cestu. A tenhle bok mě tady hodně dlouho už štve. Některý je takový nepřirozený. Jo, je tady pěkná díra, tam to ještě není proskovaný, tam ještě nejsou torčky dole. Tam se někdy tady možná mrknout. Tak, přepravíme řeku, tady jsme v Birch Forestu. Jak ten už jsem nějakou chvilku zase nebyl. Ale co, já se nechám puštění ty souřadnice. Čo, to ničemu nevadí, já jsem zvyklý za kameru s tím běžně hrát, s těma souřadnicema. No, s F3 všeobecně. Aspoň vidím, jaký jsem vždycky biomu. Ty tady je ovcí. Mám nějaký ovco svět, no když teďka od 1.8 mě to jedno, že vlastně můžu zabíjet i ovce a bude mě padat maso. Furt se na to trošku nemůžu zvyknout, tady na tu změnu. Ale to je vlastně výhoda, protože máme epický meč, čili si tam když tak nebude problém, vždycky něco můžu zabít. Tady těch bříz je. To je prostě... Moc, v podstatě nekonečná zásoba. Že vedle megatajky mám břízy, tady mám břízy. Hodně hodně bříz tady je. A já už nemůžu běžet, jasně. Podívej se. A ještě nejde jídlo. Pak něco zabiju. Že to budu mít opečení, páč mám epický meč. Který se jen tak někomu nepoštěstí. Uzážeš, to padlo najednou všechno. Jo, takže. Já bych se zkusil na jednu břízu a mrknout se trošku se porozhlídnout. Tam je furt Megatag a vidím velký strom. A tady je Roofed Forest. No, tak. Au. Takto. Jak tady už by určitě byly ty nové bloky podzemí, co jsou od 1.8, protože tady jsem ještě nikdy nebyl, tady v tom Roofed Forestu, čili teď se mi teďka generuje. Juj, co to tu? No vidíte, tady už jsou nové bloky. Prostě, že tady jsem ještě nikdy nebyl, tady se teďka čerstvě generuje ta krajina. Tak pojď. Hop, přes. Já jsem se to hodinu na stranu a že mi to schodí dolů toho. Tak jako by se mi nic nestalo, když mám feather folk. Mám, ne? Mám. Brnění. Mohli jsme to někdy opravit. A to ještě je dobrý to brnění. Ještě je zelený. Dokud je zelený, tak je to dobrý. Já zkusím jít tady po těch stromech, že potom se prej mrtě dobře chodí. Tak ukažte. Hop. A získáme. A chudáci čuníci, oni jsou buglí v listech. No chudáku, pojď, já tě osvobodím. Pojď ven. Pojď ven, osvobodil jsem tě. Pojď. Já pojď. Ježišmarja. To jsou hloupý prasata. Tady je furt ten Birch Forest, jo, mi chcete říct. Pojď hop. Já i proč jsem hodil dvě, za stolik jich nemám. A tady jsou další planiny. Jojojoj. Tak pojď. Já jsem napomněl, že se můžu portovat. Čili to nemusím všechno běhat, ale můžu se jí portovat. To je změna oproti minulýmu proskoumávacímu dílu, který byl před 4 rokem v podstatě. Já, tady to dobře hoří. Hele, dýně. Ty, jak to může takhle daleko od týla vyhořet? Ty, vždycky to hořilo jenom v okrajových částech, au. A jaka prostě tady hoří takový kus, jo. Tak pojď, naši perly. Hop, na chvilku bude noc. Což se mi moc nelíbí, já jsem nepustil stopky, jak. Takový jsem to říkal o 3/4, teďka je 56, takže... No, zhruba 10 minut máme natočeno.
A další Rufet Forest, tak pojď na strom. Protože... Jej, jsem hodil malinko dál, to nevadí. A další Birch Forest, mě chcete říct, jo? To mě přijde, že tady jsou jenom Birch Foresty kolem mě všude. Au! Kam se to zase zapadá, jo? Potom se fakt chodí dobře. Když mě teda něco nevyvede, jako třeba teďka momentálně. Ne, další Birch Forest. Já tolik bříz nechci, ale já ani tolik nevyužívám. Ty břízy. Kurňa fix, tak na co je tolik? Jo, kdyby tady bylo víc megatek, tak se zlobit nebudu, že to smrkový dřevo přece jenom využívám častěji. To využívám na zdi, na střechy, a ty břízy to mám akorát vždycky okraje. Výbříz mám ještě prnou truhlu, od doby jsem tenkrát v tom timelessu byl ty břízy těžit, tak jsme vám vytěžili kus toho lesa. Od té doby ty břízy ještě furt mám. A ještě jsem toho moc nespotřeboval z toho množství. Ha, tady je normální les konečně. Konečně normální les. A já tady to nepás, tak špatně tady ty planiny břízy, všude okolo jsou břízy, já mám všude břízy. Někdo si těžuje, jak nemůže najít ani jeden Birch Forest a já tady mám čtyři v podstatě vedle sebe. Ale bažiny ne, tam. Vlastně, bažiny. Ty moc nepotřebuju. Hele, králík. Tyjo, tak to vidím poprvé králíka, to jsem snad ještě nikdy neviděl králíka. Jako viděl jsem screenshoty, viděl jsem videa, ale naživo jsem ho snad ještě nikdy neviděl. Co děláš za zvuky? Ježíš, to je pískaný. Ježíš, tady těch králíků je. A to byl malý. To byl malý králík, tady je dospělej. Pojď sem, dropuješ něco? Já mám pocit, že dropujete nějaký maso, ukaž se. Já ho nemůžu hitnout. Umři. Rabbit hide, co to je? Ale ty je schovat, ne? Čo nějaká krajčí. Co nějaká kůže. Hele, slunečnice, ne? No jasně. Teďka zkusím jich chtěl slunečnicím. Takže tady to mě je na prd. Myslel, že mi drobne třeba nějaký masa. Já bych to docela rád viděl. Počkejte, koječka vlastně. Co to je? Proč má červený oči? Počkejte, jsou to takový ty divoký. Já je slyším zombíka. To jste zač? Počkejte, jsou takový ty divoký králíci, co vždycky napadají někoho. Já mám pocit, že to jsou oni, nejseš to ty? Co jsi zač? Tady slyším toho zombíka, to mě nehorázně štve. Ten byl tady někde dole. Ale nechám ho bejt. Nevím, tak... Jako že se můžou spanovat nějaký takový králíci, co vás furt napadají, co furt napadají ty hráče, takže jsem právě myslel, jestli to nejsou oni. Ale další králík, černý. Kolik je vlastně variací? Tady nějaký béžovej nebo jaký? Slunečnice. Tyjo, tady je slunečnic. Ne, další Birch Forest, ne. Nebo to je normální les? To je normální les. No, už tak vidím břízy, jak už zajímavé pro další panenky, protože těch bříz už pak mám dohodně. A chci něco zajímavého ještě, co jsem třeba nenašel. Tak, já to jdeme sem. A bonus, takže... To bude ještě hodně zajímavý. Jdej se a jdem dál. No, on se tady doma mě podle mě vystačí, ale nechci chodit někam daleko, však už jsem... Ty 1200 bloků daleko. Ovce, jasně. Ty ho neběžel nějak rychle. A já tady to taky není špatný, tady ta zátočina, ty řeky, kažte, vyskočím si tady na strom, říkám, že vyskočím, ne, přeskočím. Tak pojď. Ježiš, tady je ovcí, ty jo. Naštěstí, že už od 1.8 se ty ovce tady taky užijí na něco jiného než na postav, že pak prakticky ovce vám byly už na prd. Samozřejmě, nějaký stavby třeba z vlny, tak to jako jo, ale nějak potom už byly na prd po začátku, když už jste měli postav. A to právě sluníčko, že já si vezmu do ruky meč a prohodím si kybík s vodou a perly, kdyby jsem náhodou někdy, kdyby jsem potřeboval hodně rychle utíct. Takhle se můžu už tak vyportovat. Počkat. Dva, tři, jo, čtyři, já už myslel, že to je pět. Ten mi to zdálo nějaký vysoký. Jo? Ale poušť. Epický fighty na poušti, pojď. A tebe nechci.
Ty jsi zlej. Poušť. Teď ještě řekněte, že to je ta samá poušť, kde mám ten portál na písek. Já těžím písek. Ej, počkejte, ale poušť. Chci tady zkusit najít zase něco zajímavého, třeba pouštní chrám. Přece jenom tam by se... Přece jenom takový malý průzkum pouštního chrámu. Není to totiž docela zajímavé, já totiž nikdy já to nemám štěstí na ty pokaly, co jsou vevnitř. Já to vždycky mám okrát schýný maso kosti. Občas se nám tam připlete nějaký zlato, ale to je hodně výjimečně. A tahle pouště je malá. Tohle je malá poušť. Ale jako jo, dobrý. Hele, savana. Hej, ale tady to taky není špatný, jak je to tady rozšířený, ta řeka. Dobře, dobře. Ale pavouci už se spawnil. Já si říkám, kde my se začnou, tak pojďte. Já vám uteču a nechci dneska fajtit. Ježiš, to jsou hnusný zvuky těch pavouků od toho nového updateu. Zombie, zombie. Tak pojď, využiju perlu. Hop. Chceš? Tak pojď. Clockback. Proti tomu nemá šanci. Proč to sbírám, kurde, když to nepotřebuju? Tak co mi jsou pavoučí oči? Už mi to někdo říct. Co to je tam vzadu ve vodě o creeper? Kacpak tady máme dál? Savana. Hm. Jako dobrý, savana, tam už do ty už portál mám na těžbu dříví. No tak ta pouště ještě pokračuje, tak to není zase tak malý. Pojď, pouštní chrám. Tyjo, kolik se vás tady spawnuje? Je to normální. Zkusím jít takový tam, jestli tam to vypadá, že nějaký moře. Zombíci, já nechci zombíky. Je, já nemůžu běžet, ne, pomoc. Ne, tak teď vás budu muset zabít. Samozřejmě můžu se odportovat, ale na to kašu. Je, já měl lak. Au, umři, ty taky. Tak pojď, ty taky. Chci XPčka. Šup, XPčka. Ty on mě dropnul mrkev, ne? Nebo co mě to dropnul? Au, vedle. Takže jo, on dropnul mrkev. No jo, think to se pozná. A co je to tamhle? Buď to je tam pouštní chrám, nebo je to tam jenom divně vygenerovaný. Creeper to nechci. Op. Sandstoneová jeskyně, tak to jsem snad ještě nikdy neviděl jeskyni takhle vyplněnou sandstonem. Pojď, umři. XPčka mi dej. Já se nemám čeho bát, kudy já jsem nesmrtelný, mám teďka terminátorovo brnění. No jako ono není úplně nejlepší, ale tady na ty běžný fighty s příšerama to bohatě stačí. Pojď, co pak tady ještě je? Co to tam je teda vzadu, je to jenom písek, co máme, tam je jedna z těch věží toho chrámu. A tam nejdu, tam je spousta bubáků. A to je jenom divně vygenerovaný. Creeper. A vůbec po mně nešel. Tyjo, co ten pavouk furt obtěžuje? Umři! Proč nehořel předtím? Umři! A ještě po mně jde ten creeper. A já nemůžu se běžet! Pomoc! Dobrý, utek jsem. Moje vždycky lepší utíct. Au! Hejzle, jeden, mizernej. Pojď! Au! Au! Jo, ještě tady ten, po mně jde tady ten šáša, pojď. Skončíš. Já ti to říkám. Proč se vůbec se mnou snažíte bojovat, kurde? Víte, že mě stejně nezabijete. Ty vole, zase po mně creeper. Dej se, honem, honem, honem. Otočí pryč. Ale počkej, on hitnul creepera. Já chci CDčko. Hitni creepera. Střel creepera. Ty vole, zastřel toho creepera. Šup, creeper. Creeper. Tak pál ne. Ty vole, on ještě bouchne. Šup, creeper. Jo, už mu mě nejde. Seru na to. Umři. Už zas po mě jde? Umři už. Škoda, hitnu creepera, to o tom vím jako. Hej, ale tady to je dobrá poušť. Ale moře. A víte, co je od 1.8 v moři? Já, jak je to tady úplně rovný, ne? Ale on nic se hitne. Jak se mohl hitnout, to je vůbec.
A viděli jste to ne, jak se tam ten skeleton předtím hitnul sám. Umři. Pojď, umři. Buďte lásky. A dej mi pokoj. Ty Arika, víte co je hrdina osmičky v moři? Ty pouštní chrámy. No to ne pouštní chrámy, já už kecám. Já už mám pouště plnou hlavu zase. Ty podvodní chrámy, a ty bych jsem taky docela rád proskoumal nebo našel. Páč, tady to ještě nevygenerovaný moře, tady to je vidět, jak se mi to tamhle vzadu generuje. Tady, tady by klidně mohl být. Hluboký to je na to dost. Mám já dřevo, já nemám dřevo. Když mám ode zaspomně pavouk. Tu těch pavouků je snad teďka nějak hodně, ne? Hej, jak je to tady úplně rovný ta poušť. Já je viděl, jste někdy takhle velkou plochu, aby byla takhle rovná? Já teda ještě ne. Já se teďka stromě, já se chci projet po tom moři, jestli najdu ten chrám. Tyba to tady zazvučí. Tady zase někdo něco učil teďka. Já to slyšel. To se neschováte přede mnou. Ale jo sakra, to moře, to si zapamatuju, tady ty souřadnice, ale možná v příštím díle se sem ještě vrátím. Teď půjde jenom po okraj, ale v příštím díle se sem možná ještě vrátím a zkusím ho proskoumat. Že říkejte, že ten takhle velký, to vypadá, že to je docela velký, tak mě, au. Tak mě říkejte, že přece na tom nebude žádný, aspoň jeden kurňa, já ho stejně jenom proskoumám, vytěžím tam to, ty svatý bloky, co tam z toho zase půjdu. Jo, tady už jsem byl, hele, dva endermeni. A tamhle už jsem byl, si pamatuju. Kurňa, kudy teďka, ještě tamhle je možnost tamhle tím směrem mít, jakoby. Enderman, Enderman. Pojď. A pomoct jde po mě Enderman. Nestěžuj si furt. A tady by on se hitnul. O to budeš lepší smrt. Umřeš, umřeš. Jde, to je jedno. Ježiš, tady vás je. Teď je po mně ještě ten druhý Enderman, ne? Zkusím je teďka tady tím směrem. Jestli něco najdu, kde tady to... Já nemám, já jsem byl věc, že jsem si nezval žádný dřevo. Co jsem tady mohl udělat loď a mohl jsem jít lodí. Přes to moře právě. Jsem udělal chybu, že jsem si ji neudělal, že tady je zase moře. A už vychází. Konečně zapadá měsíc a vychází slunce. A já se musím dojíst. Výborně. Tak jo. To je zase jenom moře. To je to není možný. Mě říkejte, že to tady končí takhle. Pojď, portni mě zase po dlouhé době perlu a hnedka k tomu creeperovi, ne? Ne, dobrý. Au. A tady je ta savana. A zkusím jít skrz tu savanu, třeba tam něco najedu. To je ještě jenom moře. To není možný. Jako dobrý moře, jako. Bude tady někde určitě ten podvodní chrám, ale zase ho hledat, jo, zase bude nic. Tak pojď. To je mizeno. Já zkusím teďka tady přes tu savanu. Neříkejte, že nic nenajdu. Ale to je pěkný pohled tady to, jako. Fakt moc pěkný. A ne, já jsem prostě jako romantik, prostě tady na ty západy, východy, slunce a celkově ty romantický pohledy na krajinu. A já tady ty stromy jsou nějaký vysoký, ne? Nejsou nějaký vysoký ty stromy. Jen stromy, já si můžu udělat tu loď slavnou, co? Tak, který takový, teď asi nějaký malej. Třeba tady ten, pojď. No, ten zase tak malej není. Pojď. Dej mi třeba. Mám ho, mám. No ještě tak máme na dřevo, na loď, když by tady zase bylo moře. Joj, to já jsem tam zahučil. Ale zase nový blok. To je nějaký ten diorit, ne? Nebo jak se to jmenuje. No ale, nahráno 14 minut a objevili jsme zatím velký kulový, teda jako. Já ani vlastně nevím, co hledám. Nesabajo mám, ledovej taky. Já vlastně ani nemám co teďka hledat, ale já jako mě baví takhle ty průzkumy, tak jsem to dneska jsem si řekl, že dám jako odpočinkový díl. Vlastně budeme takhle na průzkum, a teď jsme tady Lauter nenašli nic. Lauter prd jsme našli. Řeka, to zase bude tady nějaký moře, ne? Jo, už se tam je takovou říct tady ten kopec. Ty zase vlastně došlo jídlo, kudy to jídlo dochází nějak často.
ale furt vím, že bydlím někde tam tím směrem na východ. Takže aspoň to je pozitivní. A mám když tak screen i těch souřadí. Někde strom nějaký velký? Ale to je jedno. Nebudu to řešit. Slunečnice. Ty jsme taky neskášli. To už taky pro mě není nic novýho. Zkusím jít tady tím směrem. Pak když tak půjdeme podél pobřeží. Vysavena ta se zdá, že je hodně velká. A není to takový ten Flower Forest, nebo jak se to jmenuje, takový ten zakotlej. To je on, ne? Ten slunečnice tady fakt požehnaně, ale... Hej, těch krav tady. Že jsem tady využil krávy a nalobil se tady nějaký maso? Co to je? No, Flower Forest, asi něco. Ježiš, tady je kytek. Co to je? Tuhle kytku tady vidím poprvé, jako. Všechny ostatní znám, ale tuhle fialovou tady vidím poprvé. A je jich tady fakt mrtě, jako požehnaně jich tady, těch kytek. Myslím, určitě hodí nějaký barvy, ale... Nějaký teď. Ty takový šutrovitej, žádná hlína, nic prostě. Zkusíme se tam jít prknout. Však se sem vrátit můžu vždycky. Já vůbec nepoužívám ty perly. Já jsem si jich jak cip a skoro vůbec nepoužívám. Tak si říkám mrknout, protože je takový šutrovitý hrozně. Hele, co to je? Quartz dirt, co to je? A zase tady nerostou na tom tráva, to je jak tenkrát, pamatujete? Jak jsme viděli úplně ten kopec, co je pokrytý hlínou a nerostla na něm tráva? Tady to je zase. A tady to je navíc ještě ze šutru. Hej, savana, teplej biom a hnedka sníh. Kousíček od toho, tak jako jsme také výšce už 89. Zase skyblocky tady mám. Nebo to je kopec, který jsem ještě nedogeneroval. Ne, to je zase skyblock. Ty ale pěkný, pěkný. Ty jak to je úplně rovný, ne? Ty já doufám, že to je nějaká chybná gene. Ty a ty samany, ty se fakt generují zvláštně, mně přijde. Pamatujete tenkrát, jak tam byl ten malinký ostrůvek v tom vzduchu a tekla z něj ta voda? Jak jsem se tam plavil tenkrát nahoru? Taky bylo, tady to je něco podobného, akorát, že tady není voda. A můžeme ji tam dodělat. Hej, to je fakt hezký ta. Tam se skočím pod to mrknu. Jo, tak. A se jim přijde, že ty savany jsou pomalu ještě víc kopcovitější než to. Savana. Furt se... Savana Plantau. Co to je? Plantau to nějaká plošina, ne? Tady to žádná plošina není, tady to bych spíš nazval Extreme Hills. Super Extreme Hills, jako. Hop, hop, a jsme nahoře. Proč jsem se vlastně vyportoval tou perlou, ne? Na co já ty perly mám? Tak to je úplně fakt rovný, tyjo. To je podle nějaký chybně vygenerovaný, jak je to jako rovný, to mě říkejte. Jej! Au. On se kam se to zase zahučil. Co je na druhé straně, kdyby jsem spadl na druhou stranu, tak se mi stane ještě líp. Zase šutrovitej kopec, místo hlíny na něm. Tady to, co to tam zase je. Tak pojď na protější kopec, hop. Pak chybá do díry. Přesně do díry, no typiko. Hop. A. Výborně, jsme nahoře. Je perly, překonali jsme tady ten kus. A možná kdyby jsem je uměl použít, tak jsem to možná dal na jednu perlu. Ale kuřátka. Pojďte, máte vajíčka nějaký? Jenomže jak si dělá tu farmu na vejce, tak na to potřebuju samozřejmě slepice. Jako slepice tam myslím nějaký mám, ale... Tak jich tam podle mě není dost. No, ale to ještě si nemůžu. Co je tady? Tam se ještě něco generuje. Tu je moře. Pojedeme přes moře? Ano, si to moře nechám, já si to moře nechám. Víš, jak jsem to hodil, to... No, já to se portnu 10 bloků, ne? Přesně dolů. To jsem mohl skočit rovnou teda. No nic, ale co máme tady? Co tu je? Všechno. Máme to vlastně nějak hoří divně. Jím že tady všechno hoří. Furt všude něco hoří. Já tam to hoří mrtě. Co tu to zhoří? Uhaž se, uhaž se, uhaž se.
aby... A zase nový bloky. Tak jako tady už jsme v jedné osmičce, tady tak tomu. Hej, rovná poušť. Ty jo. Není zas tak mělký. Hej, ten stromek tam roste. Ty jo, ten je dobře dlouhej. Ježišmano, já jsem tam zaučil. Ten je dobře dlouhej, tady ten strom. Hop. Co to je dál? Poušť. Poušť? Zase poušť? Co je tady? To tady to vypadá, kdyby tady bouchnul nějaký velký creeper, tady to. Zajímavý, no. Co pak to je dál? To neříkejte, že nic nenajdu. Jo, velká poušť, tady by mohl být fakt ten pouštní chrám. Šup, pouštní chrám, dělej. Teď. Tak. Teď. Já fakt nejsem zvyklý na takový sandstoneový jeskyně, co jde tam dole? Tam něco svítí. Vlastně nic zvláštního, ale... Zdálo se mi, že tam je opuštěný důl. Hop, já je prší? A to vlastně neslyším. Ano, v poušti neprší, jak to jsem rád, že jsem v poušti. Co je zase tady? Tady je zase nějaká díra dolů. Tyjo, já jsem tady málo do toho zasahu, čo? Ty piko. Jsem se nějak moc rozběhl a skočil jsem a málem se tam skončil. Skočil jsem a málem jsem skončil. Což tady na těch souřadnicích by nebylo určitě příjemný. A přijít od tohle. Taky ne. Někam mám o sobě všechno vlastně nejlepší. Nejlepší brnění má jediný, nejlepší, ale planiny. Normální biom. Zase mi došlo jídlo, tyjo. Tak mě přijde, že to nějak rychle dochází. Co tu ještě je? Není to? No já to je divně vygenerovaný, já už myslím, že tam je zase ten pouštní chrám. Hop! Ne, ono vlastně půjdu v dešti, do fuckov. Hop! Au! Zajímavá díra, zajímavá. No jako je toho tady rozhodně hodně, šup, perlu. Trošku to laguje teda teďka. 20 FPS. Tady mám nenačetlý čanky. Šup, načti je. Hele, vesnice. Vesnice. Velká díra dolů. A máme tu vesnici, tak co? Máte tady kovárnu? Máte kovárnu, výborně. Šikovný hoši. Já se rozvídnu po vesnici, jak vypadá. Co mi to ještě. Já mám pocit, že od ní, taky od jedné osmičky jsou nějaký změněný, že to budou muset nějak zasazovat, nebo to. A to jsem docela rád viděl, mě zajímá, jak to vypadá. A tam je další Rufford Forest. Zajímavá vesnička, zajímavá. Tak chci vidět, jak to vypadá. Skryjte něco, hoši. Skryjte to, já to chci vidět. Nečumte tady jak trdlá, sklízejte. Vy to máte vyrostlý. Jedna, dvě, tři. Tam vzadu něco. Máte to vyrostlý, jak to sklíďte, ne? Já to chci vidět, ču, sklíďte. Teď. To je třeba ty. Jo, jsi kovář. Jsi nějaký kožník. Taky kožník. Tak konkurujete si, hoši. Tak neříkejte, tady nemáte nikoho. Já vám vykradu kovárnu a ono se smívá, čili. A já nemám žádnou vlnu. Hele, za to, výborně. A nic víc nepotřebuju. A za to dobrý jako. A zase bude akční pochod v noci. Tak jo. Hele, ovce, že bych se vyspal? Tak, pojďte holky. Jsi tady akorát tři, to je znamení. Hej, jak to vždycky zasyčí, jako oni se uhasí, ne? Mě to aspoň nevyvraždí vesničaně, tak pojďte. Je to nevyvraždí vesničany. Protože zombíci jsou svině. A rádi vraždějí nevinný vesničanky a golíšky, takže to se nestane, přestane pršet. Takže všichni máme spokojený, spí. To je úplně nezvyk, jak jsem zvyklý doma na ty dvě postele, tak tady to je úplně nezvyk. Šup, přestaň pršet. Výborně. To si vezmu. To tež. Jdem dál. Yeah.
Rufus Foresta. Tak pojď zase nahoru na strom. Výborně. Jako potom se fakt chodí dobře. Tady po těch stromech. Perly. Tu. Tak pojď zase se portnu kus. Doufám. Jo, to je docela daleko. Já mám trošku lagy, 22 fps. A jsem dole. 22 fps, což není úplně dobrý, on jsem tam se ještě trošku načítá. No, to je jedno. Houba. Na co jsou vůbec ty houby? Nebo jako, co se z toho dělá? Kromě toho, že to dropuje ty mrňavý houby, tak co se dělá tady z těch velkej? Ty. Já se poušť? Půjdeme se právě do pouště, ale ne, teďka půjdu tady. Teď jsme šli pouští, savanou, tak teďka půjdeme trošku taky normálním biomem. Zas nový blok tady. Jo, ta 1.8, to je fakt update docela zvláštní. Jako je zvláštní update, je ta 1.8. A mě za chvilku dojde to jídlo. Tam si to skvěle to namazuje bříza. Tady ta. No, to je jedno, hop, hop. A planiny. A lak. OK, dobrý. Chci se mi ještě tady něco generoval. Ne, břízy ne. Břízy ne. To už jsme dneska třetí nebo čtvrtý břízy tady to. To ne. Nahráno 620 minut, 630, no. Čili za chvilku to ukončím. A možná ještě budu pokračovat potom v příštím díle. Jen co vylezu z tohohle Birch Forestu, že těch už mám fakt hodně, ty už fakt nepotřebuju. Jako paráda Birch Forest, dobrý, ale jako... Kam já ho nepotřebuju za tolik už. Jako tolik těch bříz nikdy nemám šanci použít. Au. To jsem fakt musel každý díl jenom stavět, stavět za kameru a nemohl bych sem dělat nic jiného. Ale jako, aby se ty břízy aspoň trošku využil. A i tak prostě, když si vezmete, jakou mám zásobu doma. Jakou tam mám zásobu v těch lesích. Než si se tady ty lesy taky budu furt obnovovat, takže vlastně mě stačí jeden Birch Forest a vystačím si, že to budu pravidelně obnovovat ten les. A nevykácím si ho celý. Tak jako ono to taky. Mně stačí fakt jeden les a jsem spokojený. A ne, prostě, že mám čtyři už a další objevuju. Říkám, až vezu z tohle Birch Forestu, tak... To už pro dnešek ukončím, ale hnedka asi půjdu nahrávat druhý díl. Ať se to trošku promíchlo. No, výborně, planiny. A další poušť. Taky nějaká rovná se mi zdá, že je to poušť. Co je tu? Je tam něco? Teče tam voda. To víc se nezajímá. Tak, pojď. Čup, tu mě ještě portní, už to pro dnešek ukončím. Hej, buk. Je tady buguje. Tak, zkusíme bok vedle a je to dobrý. Momentík. Tak, tak. Tak jo, já to pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tady ten trošku zmatený a proskoumávací díl líbil. Doufám, že se vám to líbilo, líbila se vám dnešní činnost, já vám tady děkuju za shlédnutí a já hnedka teďka půjdu asi nahrávat další díl, když... Si trošku přetáčím teďka do zásoby, že teďka nevím, jak to bude s videí v listopadu, takže si teďka malinko přetáčím do zásoby. Ale to je jedno. No nic, no, tak já to tady pro dnešek ukončím, děkuju vám za shlédnutí a zase někdy. Ahoj!